Ahoj, já jsem Klárka od Creative Pets a dneska vám ukážu našeho axolotla. Podíváme se, co v balení najdete a taky si ho pak společně namalujeme. V balení axolotla naleznete samotný model axolotla, platíčko 6 barviček, plochý a kulatý štětec a návod k namalování axolotla. K malování si také připravíme kelímek s vodou a suchý hadřík. Místo, kde budete zvířátko malovat, doporučujeme podložit například novinami. Axolotla si nejprve sestavíme. Nebojte se přitlačit. Otevřeme si kelímek s barvou číslo 29 a do ruky si vezmeme plochý štětec. Touto barvou natřeme celé tělo axolotla. Vynecháme pouze plochu bříška a kraje ocasu. Ve chvíli, kdy máme hotovo, axolotla pro jistotu zkontrolujeme a necháme přibližně 15 až 20 minut schnout. Otevřeme si kelímek s barvou číslo 30 a do ruky si vezmeme plochý štětec. Stejným způsobem postupně namalujeme celé břicho axolotla. Díky postupnému roztírání docílíme přechodu mezi barvami 29 a 30. Ve chvíli, kdy máme hotovo, axolotla zkontrolujeme a necháme opět 15 až 20 minut schnout. Otevřeme si kelímek s barvou číslo 13 a do ruky si vezmeme kulatý štětec. Touto barvou namalujeme axolotlovi žábry, kraje jeho ocasu a konečky prstů. Abychom docílili hladšího přechodu, můžeme ve finále použít malé množství barvy číslo 29. Ve chvíli, kdy jsme s tímto krokem hotovi, necháme axolotla 15 až 20 minut schnout. Otevřeme si kelímek s barvou číslo 9 a do ruky si vezmeme plochý štětec. Namočíme ho do barvy a pomocí hadříku jej vysušíme. Takto připraveným štětcem následovně přetřeme všechna místa, kde se nachází barva číslo 13. Nyní přejdeme k poslednímu kroku. Otevřeme si kelímek s barvou číslo 1 a do ruky si vezmeme kulatý štětec. Touto barvou axolotlovi namalujeme celou plochu jeho očí. Ve chvíli, kdy máme hotovo, kulatý štětec pečlivě opláchneme. Otevřeme si kelímek s barvou číslo 0 a axolotlovi namalujeme odlesky v jeho očích.
Gratuluji, v tento moment máte hotovo. Tak, to je ode mě všechno. Sami jste mohli vidět, že je axolotl docela snadný na namalování a jsem si jistá, že se vám krásně povede. A já se budu těšit u dalších videonávodů. Ahoj!